Takže nazdar lidi, tohle je video, no video, jaký videjko s autama z extrémní jízdy a na této silnici tuto rovinku budu jezdit na maximální rychlost se všema autama. S těma autama, co se mě líbí a budeme to. Auto už je taká panko nabourané, protože tohleto je fakt šílený a nedá se s ním jezdit. Takže pokud se rozsekám hned chvatáme u té první lampy, tak se nedivte, že s tím to fakt nejde. Kurva, mě nejde pustit písnička, čekejte. Fajné, už to jede. Hezky, ty vole. Hezky, hezky. Ne. No, takže. Jak jste si mohli všimnout? Vždycky si dávám, aby tam nebyly žádné auta, protože překážejí. Chodci ty jenom umějí nadávat. Policajti. Překročili jste povolenou rychlost. Zajímá. Malé město, ale nic. Denní město. Vůz. Jak jste si mohli všimnout, mám otevřený všech
všechny auta z extrémní jízdy. Jak to? Tak to. Dělal jsem na tom celý týden. A nejtěžší bylo asi to, tohle. Ono to je úplně to samé, akorát, že jedno je taxi. A to je to, jak jste museli jezdit s tím nákladňákem, nesmělo to klesnout pod rychlost 34. To se fakt nedalo. Zatáčka, boom. Hrozný. A nakonec jsem to teda dal a mám všechno vyhraný. Dělal jsem na tom dost dlouho. A jdem si to pojmenovat. To je sračka, nejezdí to. A nic moc, červený. Hot road, to je hodně dobrý, protože to je dobrý. 250 km/h, super. To je taková machrovinka spíš, jakože to je černý, takový pěkný. Tohle, no to je taková elektrárna, ty vole. Flamer, no, je to dobrý, ale jakmile se vám to dostane na střechu, jste tuhý, protože to nemá střechu, že jo? Zlobíte vás. Tohle, a tohle je úplně to totožný auto, jenomže jedno je taxi a nic moc. Tohle, o tom už vůbec nemluvím, bych ho spál nejradši. Nejede to, nezatáčí to nic. Crazy horse, ježišmarja, kdo to sem dal, bože. Jede to jak ďábel a zatáčí tak sračka. A nejhorší je zrychlit z 0 na 60. To se vám to tak zvedá, že to prostě nejde. A prostě, jako je to prdel, ale uřídí z toho i makačka. Cože? S tím jsem ještě snad nejel. To jsem vyhrál a hned jsem to zahodil. Když jsem viděl 175 km/h, to na mě není. Já mám rád rychlý auta. Tohle je dobrý. Asi tak jako Black Dragon. Tohle to je zase taxík? Jo, zase taxík. Je ty taxíky serou, ale 215 km/h, jde to vytáhnout i na těch 220. Jsem to zkoušel. A dobrý. Tohle to zas taxík. Kurva, co s těma taxíkama mají? Jaký Lucifer. A ten je dobrý. Barva. To je asi červená. Možná, jo. Nevím. Tohle je dobrý na policajty. Ježiš. Dobrý na policajty, protože to jsou kurvy. A na ty mafiány to taky. Tohle z toho, tohle to bych spálil. Že to jsem vůbec dávali. Hrozný, pomalu se to rozpadá. Tohle je takový hypísácký, ty vole, červeňoučký. Na zadku to má namalovaný ten hypísácký znak, nebo co to je. To kolečko s tím trojúhelníkem, nebo co to je. Ale žere to jako prase, jo? Než jsem dojel z Hoboken do Little Italy, tak jsem měl prázdnou nádrž. Flam. Tohle je to auto, jak jste s ním jezdili v jedné misi, jak jste ji museli odvíst Lukasovi a on tam s ním něco udělal. A Menta Taxi, to je jak auto z jiný dimenze, tyva, ten vzhled, tyve, fuj, rychlost, žádná, převodovka, jenom 4-stupňová. Hrozný. Nejvíc používám nejspíš Hot Road, Crazy Horse, takže kde jsou ty obrázky, Taito, tohle, a tohle jen tak z prdele. To je fakt hrozný auto, tyjo. A když s ním jedete rychle, tak žere jako prase, já vám to ukážu. Tohle, Hoboken. Nakoukejte, tyhle, to je hrozný, ježíši. Kde jsem viděl tu hupís? Počkejte,
Jednohy písácký, druhý, třetí. Nebo já nevím, ale je to hrozný. Tyvo, je to čoudí, ježiši. Pojedeme tu samou trať, jako jsme jeli s Crazy Horsem. Tam to jde totiž pěkně rozjet. A tohle auto žere benzín jako prase, když jedete hodně rychle. Můžete koukat na tu ručičku, až pojedu tak 120, tyjo. Ta letí jak svině. Ježišmarja, to je autíčko. Až pojedu tak 120, tak se dívejte vpravo, dole. To snad víte, kde to je. Taková legendární hra Mafia jednička. Takhle. To auto mě nemá rádo. Tak. Aha, už pojedeme skoro. No. Co je do prdele? Shitman. To mi Angel. A jdem. Nejradši už ho spát, vole. Sorry. To je teprve půlnoc, ty vole. Včera jsem šel spát v 5 hodin. Jsem hrál Battlefield 3. Tak. Tak a už jedu. Už jedu? A co je? Jak to, že se ta ručička vůbec nejbe? Včera jsem takhle jel 120. A ta ručička už byla na půlce. Bůk? Kde bůk? Kurva. Reší kurka, tyjo, tohle. Cože? Zajímavý. Pojedeme ještě zpátky. Zpátky. A fakt, včera jsem měl tady tu rovinku. A už jsem měl půlku nádrže. Nevím, co to zase je. Teďka pojedeme jako prasata, tam to napálíme do té zdi a čau. Už je skoro půlnoc. A půjdu hrát Battlefield 3 na PlayStation 3. A mezi tím tam dám tohle video. No, takže nic. Caputo. 100 životů. Caput. Cože? On to přežil? Tak to teda ne. Upilovaná. Ježíš, kde mám? Já nemám tom sná, kurva. Jo, hezky. Se můžeme podívat. Hru totálně přetočená. Sam. Přetočený. Co fakt? Extrémní jízda. Přetočený. Takže čus. Příště. Nevím, co příště, takže zatím čus.